Ahoj, vítejte na mdrive.cz a vítejte u testu nabíjení nového BMW i5. A zde ho máme v nejostřejší verzi M60, které má využitelnou kapacitu baterky 82 kWh a je to stejná baterka, jakou najdete i u základní verze 40. No a v tomhle videu si rychle vyzkoušíme, jak rychle se dokáže nabíjet na ultra rychlé nabíjecí stanici, protože BMW slibuje maximální nabíjecí výkon až 205 kW. Přitom má 400 V architekturu. Dosáhneme ho i v zimě? Pojďme se na to podívat. Nejdříve si ale pojďme říct si něco o novém BMW i5. První věc, co musíte vědět, je, že i když je to úplně nový a luxusní a celkem drahý elektromobil, tak BMW stále spoléhá na starší 400 V architekturu místo novější 800 V. Tedy technika je podobná jako u větší BMW i7 nebo třeba u modelu iX. Na druhou stranu stejně na tom je také přímý konkurent od Mercedesu, tedy model EQE. Oproti němu ale baterie BMW disponuje využitelnou kapacitou menší, tedy 81,2 kWh, což je v porovnání s konkurencí relativně málo. Zejména pro dálniční přesuny dle našich testů by se fakt hodilo mít alespoň zhruba o 10 kWh více. Pro výpočet dojezdu při našich testech jsme použili dálniční spotřebu, kterou jsme naměřili, a tedy 22,7 kWh na 100 km. A v případě, že byste tedy doplňovali energii pro cestu na okresních silnicích, tak je samozřejmě spotřeba nižší pod 20 kWh. Tak to jenom, abyste věděli, za jak dlouho dokážete naplnit jak moc kilometrů, což je samozřejmě mnohem důležitější než samotný nabíjecí výkon. Přijeli jsme k nabíjecí stanici Pre s výkonem necelých 300 kW a přijeli jsme se 13% baterie po předchozí 90-kilometrové jízdě po dálnici. Baterii jsem patřičně předehřál skrze manuální volbu jejího výřevu, kterou můžete najít v útrobách palubního menu v sekci nabíjení, což je super, že můžete takto manuálně nabít předehřev a nemusíte spoléhat na automatiku. Tak zapojujeme auto se 13% nabití, jak vidíte, a nabíjecí výkon okamžitě stoupá. A všimněte si nabíjecí napětí, které je i u takto hodně vybitého auta takřka rovné 400 V, takže opravdu relativně vysoké, což je super, protože potom, když nabíjíte na klasických 50-kW nabíječkách ABB, které mají pouze 120 A, tak tady u BMW i5 vám to dá skoro celých 50 kW, takže nemusíte mít žádná omezení. A vidíte, že nabíjecí výkon vzorně stoupá až na 204,2 kW, takže opravdu takřka naprosto maximální výkon, který deklaruje výrobce, tak jsme i v těchto zimních podmínkách dosáhli, což je super, a je vidět, že BMW má dobře udělaný tepelný management. Ale co se to děje? Je 16% a vidíte, že nabíjecí výkon už začal padat, což je poměrně nezvyklé. A například konkurence od Audi, BMW, ale třeba i Tesly, protože BMW i5 je přímým konkurentem třeba Tesly Model S, tak ten nabíjecí výkon v té špičce kolem těch 200 kW drží mnohem déle. A vidíte, že při 18% už má BMW i5 pouze 175 kW. No, ale to není ještě rozhodující. Uvidíme, jak na tom bude celá nabíjecí křivka, protože ten peak výkon, ten nejvyšší výkon, nebo jak tomu říkám, takový fotkový výkon, jak u některých elektromobilů víte, tak není tak důležitý jako celá nabíjecí křivka. Takže jdeme dál a jsme nyní na 20%, ale vidíte, že nabíjecí výkon postupně stále klesá a kolem 150 kW oscilujeme už kolem 20%. Teďka jsme na 25% a už jsme pod 150 kW, což není úplně optimální výsledek a nemůže to být s rovnou baterií, protože to bychom nedosáhli toho maximálního nabíjecího výkonu takto na začátku. Takže vidíte, že ten výkon dále klesá, při 30% už jsme pod 140 kW a tohle to už jsou výkony, které při daném nabití nabízí auta klidně o polovinu levnější. Rychleji se nabíjí také Škodovka Enyaq, Volkswagen ID.4 a všechny 400 V auta, která stojí třeba kolem milionu, 1,2 milionu, tak tady máme auto nejméně dvakrát dražší a nabíjecí výkon má už při takto nízkém napětí, nebo pardon, při nízkém stavu nabití nižší, což je teda zvláštní, ale pojďme dál. Dostáváme na 40% a
tam máme 124 kW a pokračujeme dále a 45%, 110 kW, no to už není žádný výkon, který by se BMW mohl dát za rámeček, a nyní dosahujeme 50%, a to za 13 minut, což je ze 13% nabití, nebo respektive skoro 14, relativně průměrná hodnota, takže není to žádná tragédie. Na druhou stranu, pokud se podíváme na 800 V auta, která také stojí třeba polovinu, Kia EV6, Hyundai Ioniq 5, 6 a tak podobně, tak za tuhletu dobu pomalu už jsou na nějakých 70% z 10%, takže tady je vidět, že BMW je výrazně pomalejší. A 50% znamená zhruba, pokud byste si chtěli udělat obrázek, tak je to zhruba nějakých 190 km na dálnici, takže zhruba 13 minut musíte nabíjet, abyste mohli jet další 120 km na dálnici, a nabíjecí výkon nyní máme přesně, takřka přesně 100 kW, což tedy není nic extra. Tak pojďme ale dál. Dostáváme se tedy na už tu vyšší část nabíjení. Všimněte si, že napětí nám hezky roste na 430 V, což je opět velká výhoda u stanic, které mají limitovaný výkon, respektive limitované ampéry. Což nejsou jenom ABB stanice 50 kW, ale můžou to být třeba i nové nabíjecí stanice Shell od čínského výrobce Wanwang, které dokáží dát pouze 300 ampér, takže samozřejmě kdo má větší napětí, tak potom vyhrává a nabíjí výrazně rychleji. Mezitím se dostali na 60%, vidíte, že při 60% máme už pouze 90 kW nebo pod 90 kW. Není to nic extra, ta nabíjecí křivka, musím říct, že je pro mě tedy zklamání, a doufám, že pomocí over-ear updateu tohleto BMW zlepší, protože třeba u i7 nebo i X ta nabíjecí křivka je fakt výrazně lepší. Dostáváme se pomalu na dobu, na procenta rozhodující pro naše testy. Se dostáváme za 34 minut. Za 34 minut nám tady bliklo 80%. A to teda musím říct, že mezi takto drahými prémiovými auty s relativně velkou baterkou je asi zatím nejhorší výsledek. Pokud tedy porovnáme EQEčko, porovnáme stejně velké Audi, které třeba Audi e-tron, 4 roky staré Audi e-tron s baterií, která má 86 kWh, tak se do 80% nabíjí o zhruba 15 minut méně. To je zhruba za 20 minut, takže tady je vidět, že fakt to není nic úplně extra. A v porovnání s 800 V auty, ať už od Audi, Porsche nebo i Hyundai a Kia, tak to nabíjení na 80% je o polovinu delší. Při 80% máme nabíjecí výkon pouze 50 kW, nic extra. A pokračujeme ještě dál, takže tady už jsme video nedělali, protože už to bylo hodně zdlouhavé, ale prozradím vám tady ještě ze screenshotu, že jsme auto nabíjeli až do 90%, na které jsme se dostali za dlouhých 46 minut, a nabíjecí výkon už byl pouze 43 kW, při 90% máme nabíjecí napětí 453 V a auto hlásí, že do 100% by se nabíjelo ještě další půl hodinu, to znamená, že opravdu z 13% na 100% by se i5 nabíjela zhruba hodinu a čtvrt, což není vůbec dobrá hodnota, a z té konkurenční nabídky v tohoto pro i5 nevypadá úplně lichotivě. Tak uvidíme, my ještě budeme mít celkové hodnocení ještě v lednu BMW i5 v té druhé verzi, která má pouze pohon zadní nápravy. Baterku má stejnou, tedy 83,9 kWh celkovou a 81,2 využitelnou, a uvidíme, jestli se ten výsledek zopakuje, jestli ta nabíjecí křivka bude stejná, a budu se snažit opravdu nabíjet od co nejmenšího state of charge, od 1-2%, pokud to jenom trošku půjde, až do 100%, abychom prověřili celou tu nabíjecí křivku a ověřili si, že tohoto není nějaká třeba anomálie, protože pokud ano,
tak by to, jak už jsem říkal, nebyla úplně dobrá vizitka pro i5 a v porovnání s konkurencí by i5 dostala na frak. Takže v tomhle tom směru samozřejmě chystáme také přímý souboj, videosouboj Mercedes versus BMW, takže tam to krásně můžeme porovnat. Každopádně zatím tedy tolik nabíjecí výkon BMW i5 ve verzi M60 a co se týče tabulek, grafů a dalších parametrů, tak to všechno už teď najdete v našem článku na fdrive.cz, kde máte mnohem více podrobností, screenshoty z nabíjení a tak dále, takže tam se rozhodně podívejte a samozřejmě tam máte také odkaz na katalog se všemi technickými specifikacemi nového BMW i5, které je jinak skvělým autem a opravdu velmi pohodlným dálničním křižníkem, takže se rozhodně můžete těšit na celkový test. Díky moc za sledování tohoto videa, mějte se krásně a dejte mi vědět ve vašich komentářích pod článkem a také pod videem, co si o rychlosti nabíjení nového BMW myslíte, jestli by vám to stačilo, nebo jestli vám to přijde pomalé, rychle, se zvědaví na vaše názory a porovnání případně s konkurencí, pokud máte třeba elektromobil, tak za kolik takovéhle nabíjení zvládne váš elektromobil. Díky moc za sledování tohoto videa, mějte se krásně a elektrické mějte zdarom.